Dobrý den. Jedním z, nebo slyšeli jsme dneska tady už spoustu přednášek o tom, jak se podařilo stromy ošetřit, jak jsme hledali brouky, jaký to má přínos na různé spolky a společnosti. A já tady stojím trošku v jiné roli, krom toho, že mám na starosti péči o dřeviny, takže tenhle přístup je mi velmi blízký, tak zároveň mám povinnost hájit zákon 114, a jako státní ochrana přírody trošku se snažit dohlédnout na to, aby nevznikaly nějaké problémy. A když jsme dneska přemýšleli nad tím, nebo v minulých týdnech přemýšleli nad tím, jak pojmout tu moji dnešní prezentaci, tak jsme v podstatě dospěli k závěru, že to spíše pojmeme tak, když se bude chystat nový projekt pro vás, jiné kraje, které jste tady, tak čeho je dobré se vyvarovat, na co je potřeba dopředu myslet, protože ani my, ani realizátoři, zhotovitelé dopředu nevěděli, co všechno nás čeká. Takže je to obrovská věc, udělal se obrovský kus dobré práce a já jenom chci vlastně poukázat na to, že některé věci měly svůj vývoj a některé nebyly vůbec snadné. My jsme se s tím záměrem setkali ještě v době, kdy to byla v podstatě jenom nějaká vize, která měla vzniknout. A ten záměr, ke kterému my jsme se dostali, tak spočíval v podstatě ve třech hlavních věcech, což bylo hlavacení vrb, ořezy dřevin a následně výsadby. A já jsem se teďka trochu zarazila, protože to je nějaká původní verze mé prezentace a ta, kterou jsem si připravovala, vypadala úplně jinak. Tak já budu trochu vařit z vody a to vám asi nebude vadit. Dneska jste už slyšeli o tom, jaký byl rozpočet, jak dlouho trval projekt, kdo všechno byl projektový tým. Já k tomu chci jenom dodat, že my jsme do toho teda vstupovali jako státní ochrana přírody, protože jsme spolupracovali a některé věci jsme trošinku korigovali. A na začátku v tom roce 2017 jsme se dostali k tomu, že jsme podepsali deklaraci podpory společnou, vzájemnou, tak abychom si vyjasnili některé věci. A samozřejmě byla potřeba respektovat zákon 114, nějaké normy, standardy AOPK při řezech, dlouhodobé zajištění managementu i po ukončení projektu, což byla věc, na kterou jsme poukazovali od začátku právě proto, že máme zkušenosti s těmi dotacemi a víme, jak to potom vypadá dál. No a také jsme se domlouvali nad tím, že jak bude vypadat rozsah a lokalizace, tak se bude v průběhu toho vyvíjet. Vypůjčila jsem si báječný leták, ve kterém je napsané, že se bude ošetřovat asi 600 stromů, ve skutečnosti z toho bylo něco přes tisícovku, že se budou hlavatit vrby, že se bude ošetřovat odmelí. To jenom ať máte představu o tom, jak dobře umí Arnika, ČSOP, Studenka a podobně tu svoji práci prodat. Jako opravdu velmi zdatní. No a když teďka teda postoupím k tomu, k těm jednotlivým bodům, tak jak jsem na začátku o nich mluvil, o těch čtyřech, tak tohle to je naprosto modelový příklad toho, jak by mělo vypadat hlavacení. Vpravo v tom horním obrázku, to je lokalita, kterou jsme my jako AOPK kdysi ošetřovali. Ty dva krásné barevné snímky dole, to jsou asi přes 14 dny focené vrby, které jsou čerstvě ošetřené. Takhle přesně to má vypadat. Spokojenost je na všech stranách. Je pravda, že když jsme začínali a neměli jsme ještě vyjasněná pravidla, tak nás veřejnost upozorňovala na to, že tedy v Poodří máme i takové sloupy a my jsme vlastně byli povinni se k tomu nějakým způsobem postavit. Přestože víme, že vrba má schopnost báječné regenerace, to znamená, bylo nám jasné, že v podstatě během dalších dvou roků udělá sekundární korunu, tak jsme zase byli nuceni poukázat na to, že v případě, že se vlastně zakracuje strom, byť teda s tou vizí, že jednou z toho bude báječná dutina a bude to sekundární koruna, takže v podstatě by to Česká inspekce životního prostředí mohla vnímat jako poškození dřeviny. A trošku podobný příklad v Bernarticích, kdy jsme se setkali s tím, že vlastně ošetřená vrba, ošetřená proto, aby nedošlo k rozlomení, tudíž k zániku toho biotopu, tak při tom průzkumu, ke kterému my jsme se dostali, tak opravdu ty peletky toho páchníka jsme našli. Vidíte pro srovnání člověka s tím, jak velká mohutná vrba to je. To znamená, umíte si asi představit, kolik práce bylo s tím to jednotlivě ošetřovat.
Nicméně je pravda, že v okamžiku, kdy jsme se dostali k takové dřevině, tak jsme si museli vyjasnit, že když vznikne dutina, budeme ji muset do budoucna zastřešit. A nás to postupně učilo k tomu, jak rychle reagovat, a vlastně naši partneři, kteří tohle to realizovali, zase přemýšleli, proč je pro nás důležité některé věci včas podchytit, anebo se vůbec nedostat k tomu, že by vznikaly takhle otevřené dutiny. A jenom ještě možná informaci, původně teda ta vrba vpravo byla takhle velká košatá a jedním z těch argumentů, proč ji zkrátit, kromě toho, že se rozlomí, bylo, aby teda zemědělci byli schopni kolem toho se pohybovat a zároveň, aby došlo k oslunění toho kmene. A myslím si, že nikoho z nás teda nenapadlo, vás asi určitě ne a nás rozhodně ne, že vlastně, když ošetříme tu vrbu, necháme tam to proutí, necháme tam ty špalky, takže oni zarostou. Pokud se o to dál nestaráte, pokud tam nechodíte vytrhávat buřeň nebo kosit, tak vlastně ta tráva přeroste ty špalky, které tam zůstávají k tomu do vývinu toho páchníka. Takže jedna taková velmi dobrá zkušenost je nutné na tohle přemýšlet a plánovat tahle opatření. No nicméně, tyhle ty nějaké naše nezdary vedli k tomu, že jsme postupně doladili formu, v jaké my budeme se dostávat k těm stromům, které je potřeba ošetřit. ČSOP Studenka výborně zpracovávalo podklady po tom podomluvě, to znamená, dostávali jsme mapy, dostávali jsme fotografie, dostávali jsme popisy jednotlivých lokalit. Tady vidíte jenom z nějaké jedné krátké zprávy takových stromů, vlastně jste udělali 1000. Takže my jsme všech těch 1000 stromů jako orgán ochrany přírody navštívili, objížděli jsme je teda s ČSOP Studenka s arnikou, vyjasňovali jsme si, tahle vrba je výborná, tahle vrba ne, prosím, udělejte tuhle. Problém byl zase sehnat souhlasy vlastníka. Jenom abyste viděli, jaký velký kus práce zatím teda stál v tom projektovém týmu. I přesto se stalo, že občas jsme narazili na věc, se kterou jsme zase nepočítali dopředu, to znamená v okamžiku, kdy se objevila někde nějaká dutina, tak protože jsme se zrovna pohybovali v terénu, tak jsme jenom upozornili, prosím vás, máte to i v deklaraci, je potřeba opravdu dodržet to, že zakryjete tu dutinu, ať to nevymývá voda. Takže řekla bych, spolupráce v tomhle tom se velmi zlepšila. S čím jsme trošku počátku možná bojovali, bylo to, jakým způsobem přistupovat k broukovišti, protože asi víte, že když takhle ošetříte strom, dá se předpokládat, že v některých těch dutinách můžou být nějaké stopy nebo nějaké larvy toho hmyzu, tak by ty dřeviny nebo ty ořezané kmeny měly zůstávat na místě. Tady v tomto případě se rozhodlo, že broukoviště se založí asi o pár kilometrů dál, takže se ty dřeviny potom převážely. Rozumím tomu, že na daleko vhodnější místě je to lepší. Trošku si nejsem jistá tím, jestli tam nedošlo k tomu, že jsme to měli nechat na místě dovyvinout. Na druhou stranu, tohleto je vrba ve Studence na Slaňácích a tohleto je ta samá vrba, která se ošetřovala. A vidíte, že vlastně, když ty špalky takhle jako odřezáváte, tak oni padají, kam se jim zrovna zachce. A taky asi nikdo nepočítal s tím, že je potřeba následně to vytahat, protože takhle podporujeme místo páchníka spíše vodní brouky. Ale opět ukazuju na to proto, abychom, když budeme chystat nějaký další takový projekt, tak abychom byli schopni tohleto předjímat a myslet na to, že i když se to financuje, i když se najímají arboristé, tak je prostě potřeba udělat ještě jeden krok dál. Další skupinou, se kterou jsme se domlouvali, co dělat, byly ořezy dřevin a to spočívalo ve dvou případech. První byly, jak už se tady někdo zmiňoval, že se zakracovaly některé větve, tak tam jsme si akorát vyjasnili, jestli je opravdu potřeba v hustém porostu, tak jak vidíte vpravo, některé větve zakrátit, kde nedojde k tomu, že to ten zemědělec při pojezdu zrovna utrhne. A mnohem častěji se teda stávalo, že se potom vybírali stromy tak, jak je v tom levém rožku dole, které byly opravdu buď to mohutné, bylo dobré odslonit jim ten kmen tak, aby to slunko se mohlo přímo opírat, zvláště v případě, kde byly dutiny. A postupně teda musím říct, že se ČSOP Studenka velmi dobře dařilo vybírat dřeviny, které byly, řekla bych, jako modelové praskliny, dutiny, defekty, prostě všechno krásné, co na stromě je, tak, abychom tam mohli podporovat tu biologii. Je to tak. Strom je i biotop, není to jenom dřevo.
No a takovou další skupinou, kterou se teda zhotovitel zabýval, byly výsadby. A opět jako moc pěkně napsané, že Páchník doporučuje sázejte stromy, já k tomu dodávám. Ano, určitě sázejme stromy, akorát trochu přemýšlejme nad tím, kde se budou sázet. Protože vy, kteří už někdy jste navrhovali nějaké výsadby, víte, že občas je velmi problematické sehnat souhlas vlastníka. Takže když si dopředu stanovíme nějaký cíl, že vysadíme 15 stromů, ale nemáme předjednaný ten souhlas vlastníka, tak potom se dostáváme trošku do takového tlaku, že musíme splnit projekt, nicméně jako ne vždycky volíme nejvhodnější lokalitu, jak teda ukážu na těch dalších obrázcích. Některé lokality se vybíraly nad mapou, takže když jsme potom společně přijeli do terénu, tak jsme zjistili, že je tam třeba vysoké napětí a pod tím jakákoliv výsadba by byla teda nereálná. Dala by se realizovat, ale do budoucna by nám ji stejně někdo zakrátil. V tom pravém dolním rožku zase vidíte výsadbu, která byla na kraji již existujícího remízu a byla v podstatě realizována pod korunama stromů, což do budoucna pro mě, když dělám péči o dřeviny, není teda dobrý krok. Stejně tak občas se povedlo, že se snažili nacpat stromy už do porostu, který byl dostatečně zahuštěný, no tak to jsme se samozřejmě potom domlouvali, že v takovém případě to nemá smysl. Další příklad těch výsadeb, tak jak se realizovaly, ta levá část, to je to, o čem už jsem mluvila, to znamená výsadby, které jsou na kraji porostu, který již existuje, výsadby pod koruny stromů. V té spodní části, zase vzadu, vidíte, že tady jsou vlastně zahlavacené tři vrby z toho projektu a velmi dobře, protože tohle je modelová lokalita nebo spíš lokalita, kde toho páchníka skutečně máme. Takže opravdu je ta tendence tam ty stromy ošetřit. Nicméně předto v poměrně hustém sponu se vysadily nové dřeviny. Rozumím té návaznosti, na druhou stranu tím, že jsou to vrby, tak oni porostou hodně vysoko, hodně rychle. Já se domnívám, že dojde k tomu zastínění kmenů. Uvidíme, co bude do budoucna. No a vpravo jenom příklad toho, že když už realizujete výsadbu, prosím vás, dávejte si pozor na to, jakým způsobem ta výsadba je udělaná. Existuje něco, jako je standard AOPK, možná někteří z vás ty zkušenosti s tím už mají, a tam jsou třeba popsané obrázky, jak ta výsadba má být udělaná. Ty kůly vpravo, tak jak jsou, ty přežijou dalších 20 let na tom místě. Ale ten stromek, který je k ním uvázaný, už ne, jak to uvidíme na dalším snímku. Navíc, jestli jste si všimli, tak nahoru je to natolik přiškrcené, že ta sazenice prostě z toho korexu nebo z toho pletiva nemá šanci vůbec nikam přirůst. Takže je potřeba přemýšlet i nad tou následnou péčí. Ale k tomu se za chvilku dostanu. Zase lokalita, kde jsme upozorňovali, že v okamžiku, kdy proběhne výsadba v téhle části, a proběhne ta výsadba takhle tak rozvolněná, tak jsme vlastně kladli dotaz, co s tím bude dál, co se stane na té lokalitě. A upozorňovali jsme, že pokud se o to nikdo nebude starat, tak tam vyroste buřeň. Čímž jsme teda, nebo byli jsme velmi překvapeni tím, že buřeň tam až tak nevyrostla, ale vyrostl nám tam teda celý zlatobíl, který to zatáhl komplet. A samozřejmě, než došlo k tomu, že zemědělec to posekal, no tak se nám vysemenil a mám všude v pohodří, no tak. Ne, že by teda z vrchu ze Svinova bylo až dole v Mankovicích, to jako nechci tvrdit, ale asi to není to nic, co chcete na lokalitě mít. No a co se týká posledního takového velkého bloku, to je následná péče. Už jsme se tady o tom bavili, že když se nějaká výsadba realizuje, tak vy vlastně nekončíte tím, že ten stromek zalijete po té výsadbě. Vy musíte počítat s tím, že minimálně dalších 10 let je potřeba se o ten stromek starat. Zalívat, povolovat úvazky, dosazovat sazenice, povolovat ty korexy a posunovat to. A pokud se k těm výsadbám potom nikdo nevrací, nebo pokud v projektech nepočítáte s následnou péčí, tak musím říct, že ta následná péče bývá většinou ještě dražší než ta samotná výsadba. Takže když budete chystat nějaký projekt, prosím, počítejte s tím, že opravdu na následnou péči musíte vyčlenit dostatečné množství financí a dostatečné množství sil. Tady v tomto projektu bylo cílem naučit vlastníka se o ty stromy starat, naučit hlavatit, naučit o výsadby se starat. Nejsem si úplně jistá, jestli ve všech případech to padne na úrodnou půdu a myslím si, že tady teda vy máte před sebou ještě obrovský úkol v tomhletom jakoby vychovávat nebo vést ty vlastníky.
Tohle to jsou výsadby, které máme v Poodří a jsou provedeny velmi podobným způsobem, jako jsou, nebo stejným způsobem, jako jsou ty, které jsou realizovány teďka z projektu. Tohle to je z projektu, který běžel před pár lety, nicméně dělal to stejný zhotovitel. A proč na to upozorňuji, nebo proč to ukazuju, když se to vlastně netýká toho projektu Páchníka? Vidíme na to moc pěkně, jak je dopředu potřeba přemýšlet, kam se ty stromy nasadí. Opět, pod koruny stromů, podívejte se na ten hustý spon, co metr sazenice, takový strom se vytáhne, poláme se, nemá vůbec žádnou budoucnost, není vůbec šance na to, že se tam vytvoří nějaká hlava, potažmo, že se tam časem dostane páchník. Rozumím tomu, že ty stromy vypadnou, zůstane každý desátý, ale v tomhle hustém sponu to za chviličku bude vypadat tady, krom toho, že teda vznikne velká buřeň. No taky ty kmínky nebo ty koruny se velmi výrazně ovlivňují negativním způsobem. Tady vidíte pletivo, které ten stromek ohýbá. Úvazky jsou poměrně nevhodně udělané, takže vlastně ta korunka se potom táhne, odírá se v tomhletom místě, to znamená vzniká defekt, sazenice na vyhození, odírá se tady v tomhletom místě. Tak je potřeba nad tím přemýšlet. Tak kdybych to měla na závěr shrnout, vlastně tu svoji prezentaci, nebo to, co jsem chtěla předat. Tak na té jiné prezentaci bych měla těch pozitiv ještě víc. Nicméně je velmi dobré volit dobré partnery a od začátku s nimi komunikovat, od začátku si vyjasňovat, tohle chceme, tohle nechceme a velmi pružně reagovat na to, když zjistíte, že je nějaký problém. Tohle to si myslím, že je velmi základní věc. Když hledáte nějakou lokalitu, tak je zase dobré hledat ji podle efektivity, nejenom podle toho, kde se nám podaří sehnat souhlas. Byť všichni, kteří jsme z praxe, víme, že to je vlastně ten základ. Těžko můžete chtít sázet napříč polem, když vám zemědělec nedá souhlas. O odvozu dřeva s dutinami jsem se zmiňovala, no a pro mě třeba podstatné je, co bude s těmi výsadbami dál, jaká bude následná péče a kam se teda posuneme. Ale teda, co opravdu chci ocenit a chci, aby to tady znovu zaznělo na závěr. Obrovský kus práce se udělal v tom Poodří. Státní ochrana přírody vůbec nemá takové prostředky, nemá takové možnosti. Takže bez toho bychom nebyli vůbec schopni ty stromy takhle tak v téhleté míře zachraňovat. Takže děkuji a děkuji i vám.